Takže čau, já jsem Eddy a vítám vás u dalšího dílu ze série From Zero to Hero, no a dneska se podíváme na odměny z víkendové ligy. Víkendová liga, jak si víte, tak jsem dopadl gol 3, ale ještě předtím, než to budeme otevřít, tak se podíváme za A na tým týdne a za B na to, jak jsem procházel tou víkendovkou. Takže první zápas jsem vyhrál proti týpkovi docela silnému. Následně jsem 4 zápasy v řadě prohrál a dal už to nepamatuju, takže já si musím přinést papíry, kde to mám napsané. Takže následně jsem ze stavu 1-4 šel na 3-4, pak na 3-5 a 4-5. Co je však důležité je, že v neděli jsem odcházel na trénink se stavem 8-13, kdy jsem byl fakt zoufalý, ale pak jsem přišel a dal jsem 6 výher a jednu prohru a dokázal jsem z toho udělat 14-14, což znamená, že mi ještě zbýval jeden zápas k dobru, což jako neskutečně jsem byl rád, že se mi to podařilo dát. Takže takhle. Ještě se podíváme, předtím než se podíváme na Team of the Week, tak se podíváme, nebo ne, jenom si to řekneme, že mužem tohoto kola je Marko Arnautovič. V těch 27 gólech dal 17 gólů a 10 asistencí. A raz, dva, tři. To znamená, že já jsem 22krát zapisoval Man of the Match takhle, jelikož ostatní zápas jsem třeba hral Rage Quit nebo soupeřil Rage Quit, takže tam to nebylo. No a z těch 22 zápasů byl Arnautovič 16krát v top 3, to znamená, že jenom 6krát chyběl v top 3 zápas, v top 3 hráčích zápasů a dokonce 8krát byl Man of the Match. Filip Anderson opět 28 zápasů, 10 gólů, 7 asistencí, 4krát Man of the Match a 13krát top 3. Třetí místo Auba, 11 gólů, 5 asistencí, 4krát Man of the Match, 11krát top 3. To je teda shrnutí tentokrát víkendové ligy. No a my se podíváme na to, co je tady v týmu do víku. Dnes tentokrát je opět velice slušný týmu do víku, ale bohužel, když se podíváte na lavičku, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 hráčů, kteří mají nižší rating než 82, což je docela dost. Toho Belhandu bych se zase tak nezlobil, kdyby mi padl, to by ještě bral. Ale teď kamarád se zlobil, že mu padl Belarabi, což jsem trochu nechápal, protože Belarabi z Gold 3 je slušný. No já bych bral určitě cokoliv ze základu, kromě Danteho, to bych zase tak nechtěl, ale koho bych určitě chtěl je Sterling, to by byla nádhera. Když on jakoby kromě pace a dribblingu nemá tak dobrý staty, já nevím, co to i dělá s těma jeho statistikama, ale ona mu vůbec nevylepšuje střelu a nahrávku. Jacko už je taky, buď na Saba nebo do SBC super. Tohle taky, jednoznačný sub. Chámez, neskutečný sub, 89 dribbling střela a 91 přihrávka. I ta rychlost je docela slušná, takže super sub. A největší přání samozřejmě Paul Pogba, nereálný, ale přál bych si to. A Casemiro, opět skvělý. Když se podíváme, tak tady je 1, 2, 3, 4. 4 hráči 89+, což se jen tak často nestane, že jo? Laporte, určitě bych bral Laporteho, to není vůbec špatná karta. Bohužel teda je na LBčku, což je jediná nevýhoda. Silva samozřejmě bral bych, Piciho taky, kohokoliv ve základu. Můj cíl v tomto týmu dvíku je ten Laporte. Reálný cíl, jakože. Byť ani to asi není úplně tak reálné, ale tak zkusíme to. My si jdeme otevřít odměny z víkendové ligy, ale ještě předtím, než to vyzvedneme, si otevřeme jeden balíček se třemi hráči z UCL. Animaci walkoutu jsem neviděl hodně dlouho a tady se to nezmění. Bude to board, ale to nic neznamená vůbec. Polsko, SZ-ko, to bude ten nápole, ne? Zielinsky. Piotr Zielinsky 81, ježišmarja, no tak tohle to teda je bída. Už mi fakt dlouho nic nepadlo, vy všichni píšete, jaký mám pack luck, ale to zase taková pravda není, mi to úplně tak nepadá, jak si asi vy všichni myslíte, zdaleka to není tak, jak si myslíte, ale tady ty borci by se mohli aspoň prodat. Uvidíme. Tak jdeme na odměny z víkendovky. Upřímně, pokud mi tady něco nepadne, tak už budu naštvaný, protože fakt už jsem toho odehrál dost a vůbec nic mi nepadlo dlouho. Už docela tak přes týden a půl už mi nepadl pořádný hráč ani inform. Jediný, co mi padlo, byl ten Brandt a to bylo z garantovaného týmu od výpeku. Tak pojď. Foot Champions Rebels, vidíte, gold 3, což je pěkný. Máme tady dva player picky, dva megavolíčky, jeden malíček zácných hráčů, 30 000 mincí a 2000 bodů Foot Champions. Máme tady ty dva playerbacky, prosím, prosím, dejte mi něco dobrýho, aspoň nějaký 84, 85, prosím, let's go. Oh, Edin Džeko! Let's go, ty krávo, tak to je nádhera.
Tak to je nádhera, tak je nádhera. 69 rychlost sice nic moc, ale útočná pozice 93, zakončování 93, síla střely 90, střely z dálky 82, voleje 80, nádhera, přihrávání, dribbling sice nic moc, ale jako sub nahrod, neskutečný. Nádhera, super, super, a navíc výborný do challenge. Takže tady už může padnout cokoliv, kdyby aspoň nějaká 81 třeba, bylo by to fajn, ale já mám splněno, let's go. V pohodě, beru Sharpa, ty vole, nazdár. Máme tady pana Edina Jacka, tak to je nádhera, to beru. Takže pro tyto odměny máme asi splněno, ale máme tady ještě tři balíčky, ve kterých může něco padnout, takže ještě je tu furt šance na nějaký walkout, jelikož walkout už nám dlouho nepadl, až teďko z player picku. Jdeme na to, mega balíček number one. Walkout to nebude, to už jsme si zvykli na poslední dobu, War taky ne. Wales, Eločko Davies, ty vole kámo, tak jako... Kromě toho playerbacku nám fakt padá velký hovno, což jakože ten playerback byl naše asi jediná záchrana, to vypadá. 800 coinů kvixelem nebo 700 není špatné, ale máme tady ještě dva balíčky, ty vole, tak let's go. Co tady je za promo balíčky vlastně? A tyhle ty sračkopeky, ze kterých nikomu nic nepadá. Balíček vlastních hráčů a jeden mega balíček, ty vole, pojďte, jej, pojďte, dejte mi ten board, dejte mi ten walkout, let's go. No walkout. Jej, please! Board aspoň. Španělského zachobuje srečka. Manu Triguelos. Ty vole. Z Fiaradu padají samý takový špatný boardy, který padají všem, jako je Gerard Moreno a Manu Triguelos. No bohužel, tady se teda vážně nepoštěstilo. Minule, když jsem dostal volko, to tak měl hodnotu. A on si tu svoji hodnotu stále drží, jak můžeme vidět, tak to já ho hážu na transfer list. A opět se vám ozvu, až projedu všechny hráče. Jakože dobrý děj, jsem rád za toho Jacka z player picku, ale ty vole, aspoň jeden walkout dneska, aspoň jeden walkoutí. Sami víte, že i z těch balíčků, který budu vydávat příští týden, až tady nebudu, tak mi prostě zatím nic nepadlo do téhle chvíle, takže tady by něco padnout mohlo, ty vole, let's go, let's go. Já nevím, co mám dělat, ty vole. Všichni píšu, jaký mám pekle, přitom to není vůbec pravda, když mi padne walkout za 20k, není to peklek. Lacazette, ten je jako docela v hypeu, myslím, protože 84 jsou docela v hypeu, jestli jsou stále v hypeu, teda nevím, ale když jsem ho kupoval já do challenge, tak ještě byl, nejsou. A je tu ještě Reynard, to není tak zlý, dva boardy v tomhletom balíčku, no, jako mohlo to být samozřejmě 100% lepší, no, ale tak jako víte co, nemůžeme se zlobit. Já jsem rád, že jsem dělal vůbec tu Gold 3 a díky tomu taky mám právě toho Jacka, jakož jinak bych toho Jacka možná neměl. Takže já vám děkuju, že se toto video dokoukal až sem. Přeju vám, aby se vám příští víkendovku dařilo, protože já tu příští víkendovku hrát nebudu z jediného prostého důvodu a to je ten, že budu na horách. Ani ten příští nebudu hrát, protože si budu muset dohánit školu. Takže vám přeju co nejlepší štěstí, abyste uhráli aspoň to, co hrajete normálně, měli lepší rank. No a nezapomeňte nechat like, odběr, sdílení mě taky potěší. No a nemusíte se bát, příští týden budu vycházet videa, která budou přetočená, no a já se s vámi tady loučím a u dalšího.